vytékají podzemní vody. Horniny, které tady jsou opuky. To znáš. Znáš opuky, Eliško? Opuky ještě ne. Opuky jsou rozpukané. A tím, jak to je rozpukané, tak tím teče voda těma škvírkama a tady vytéká. A dávno lidi, když jsem přišli poprvé do Chrudimi, tak už tady viděli, že tady jsou studánky a chodil jsem pro vodu a dokonce i ten šikovný pán před 150 lety tady kousek dál měl lázně. Tady byly lázně regulární. A největší pramen, největší studánka byla tady v těchto místech. A lidi si říkali, no tak to je taková krásná studánka tady, ta by mohla být léčivá ta voda. Léčivá to znamená, že když se v ní umeješ, tak ty slezou na ty voláky, když se jí napiješ, tak tě nebude břicha. No není léčivá, my jsme tady dělali rozbory, tak ta voda je takzvaná prostá podzemní. Přestože je šíleně mineralizovaná, tak není to minerálka, je pod gram na litr, takže to není minerálka. Je velmi tvrdá, chemicky pro odborníky neutrálně, kolem 7. A radionuklidy v tom skoro žádné nejsou, takže není ani radioaktivní. Ale nicméně byla považována za léčivou a když je léčivá studánka, tak se tady nějak postaví kaplička u toho. Tak tady postavili někdy snad v 17. století poprvé kapli, která byla přímo nad tím výběrem. Ono se to, tady nám říkal, jak je to problém s tou vodou, když se dá teče povrchová podzemní voda. Je to dost těžké zjistit, kde ten výběr vlastně je, protože je to takový zasucené, čili ten svah není přímo do skály, ale jsou tam půdy a tak, takže se to muselo odhrabat a jít po těch puklinách do opu a zjistit, kudy to vlastně přesně přitéká. A to místo toho výběru je v místě, kde ta voda si to nejlépe v těch uloženinách, když vyteče ze skály, tak tam, kde si to nejlépe najde, tak tam vyteče ven. Takže to není přímo to místo toho pramene, ale kus dál a to pak je těžké najít, kudy vlastně ta voda teče. No, tak na tom místě, kde nejvíc ta voda byla, tak postavili kapličku, o které se nic neví, jak vypadala. Sice pan Ceregety nakreslil do své kroniky, ale to si jen tak vymyslel, protože Ceregety o dobách na konci 18. století už nikdo nevěděl, jak ta původní kapla vypadá. A ze zpráv se ví, že kaplička byla malinká, že ji přikryli. Ty nevyrušuj tady, ten nemožný. Čím je méně lidí, tím je to horší. A taky pokryli prajzovou střechou, to jsou takový tašky červený, a začali celé té studánce říkat červená studánka. To se do dneška tady chodí říká. Kaple má nějaké zasvěcení a té studánce se říká červená studánka podle prastaré střechy té kapličky. No a kaplička tady byla, lidi se chodívali. No a každá kaple v katolické církvi jako kostel je někomu daná do ochrany, tomu se říká zasvěcená. Jako vy máte v Nasavelkách kostel svatého Jilí, tak my máme tady v Chrudimi několik kostelů a každý jeden kostel jakoby někomu patří. Tak tuhle kapličku zasvětili takové zvláštní skupině, trošku chaotické, protože ti lidé se samozřejmě neznali mezi sebou, kteří jsou v té skupině, žili jinde. Většina z nich zemřela jako mučedníci, že kvůli křesťanství byli tady zabiti, ale některý ne, nebo některé jich ne. A té skupině, kterých je dohromady 14, se říká 14 svatých pomocníků. To je takový krkolomný název téhle party, která byla dána dohromady nikoliv vědecky, náboženský, v smyslu církevně, že by to někdo učil nějaký biskupové, ale lidi, lidová
skupina, která vznikla někde v Poríní, v Bavorsku, ve 14. století dali dohromady a modlili se k ním, aby se u Boha přimlouvali tihleti svatí za různé potřeby lidí. Možná nemocný, válka byla, hladomor a takové věci. Takže proto pomocníci, 14 svatých pomocníků. A sláva této skupiny se pomalinku rozšiřovala z toho Poríní po celé Evropě, dorazila i sem, zejména do západních Čech. A dneska té skupině, pokud vím, je v Čechách a na Moravě zasvěceno asi 10 kostelů. A my tady máme, je to tedy germánského původu, německého původu, ta skupina, nábožensky vzatý. A my tady v Poríní máme jejich nádherný obrovský obraz, který namaloval jistý David Kubata, který namaloval hlavní obraz kostela na Nevidět Panny Marie, ten největší obraz Chrudimi, který je na hlavním oltáři, taky od tohoto Davida Kubaty. A ten mimo jiné namaloval obraz 14 svatých pomocníků, taky veliký obraz, který teď visí v bývalém kostele svatého Josefa, dneska muzeum barokních soch. Tam jsou seskupení kolem Panny Marie. To se tak dělávalo, že té partě většinou dávali nějakého vůdce, a protože by se mezi sebou dohadovali ty 14, kdo vlastně nejdůležitější, tak tam šoupli Pannu Marii, která většinou dělá takovou královnu. Takže na tom obraze u svatého Josefa je uprostřed a oni jsou kolem ní. Tady je to dokumentováno tím, že těch 14 svatých pomocníků je vevnitř a nad vchodem je Panna Maria. Což namaloval pán, který já neznám, který se údajně jmenuje pan Paul, tady nějaký místní máme. Ten obrázek je český. No, a ta kaple samozřejmě čas od času vypadly a takhle pak chátrala. Bylo po 30 leté válce, když kostel byl s tím problémy všelijaké, takže mnohokrát tedy byla naplňována všelijak. Až na konci 19. století byla v dezolátním stavu. Co to je dezolátní stav? To se říká dezoláti, to jsou takový ty divný lidi všelijaký. Dezolátní stav je, když je to špatný. Dezolátní stav je moje noha, ta je v dezolátním stavu. Ta kaple byla v dezolátním stavu, tak se 4 Františkové domluvili, že to nekupí. Nějaký František Studnička, to byl místní stavitel, udělal projekt. Namaloval kapli, že se teda udělal. Druhý František, to byl František Šmoranc, to byl okresní konzervátor, šéf těch stavařů. Ten to hrozně skritizoval, já oponentoval to, takhle to nejde, jsem si udělal jinak. A vnutil svůj výkres, tak to předělal a podle tohohle druhého Františka to postavili. Třetí František to zaplatil, to byl mlynář tadyhle od toho mlýna vedle, Podkumbereckého, František Podhajský, který na to dal peníze. Pro mě bylo příjemné, že má vedle sebe takový, byl pozdější člověk, že má vedle sebe takovou věc, tak ten to nechal postavit. A čtvrtý František, který tady s tou kaplí souvisí, je svatý František z Asizi, po kterém se jmenuje zvon, který tady věří. Zvon František. Malej takový zvon z konce 19. století, z doby, kdy postavili tu kapli, který odsud byl převezen za první světové války do hlavního kostela, kde, když rekvírovali zvony, ze kterých se vyráběly děla, to dělali za první, za dvě světové války a za té první to bylo horší. Tam prostě byli takový jako víc bezohlední. Brali kde co, ale šanovali gotické zvony, tak ty hlavní zvony nechali a všechny ty ostatní, tam bylo víc zvonů, takový ten umíráček tam byl a na té dvějce prostředku Sanctusný tam byl Sanctusný, tak to všechno sebrali, tak si církev vypůjčila tento zvon na to drobné zvonění do hlavního kostela a ten tam byl celou první světovou válku a vyvrátili zpátky. A kapli tedy udělali v roce 1883, byla vysvěcena, což je tam napsáno pod tím jménem toho pana Podhajského. 22. července vysvětil. Tady je trošku problém, kdy má ta kaple svátek.
kdy vlastně pouč toho, protože těch 14 pomocníků nemá jednotný svátek, většinou se slaví 4. prosince na svatou Barbolu. 14 pomocníků. Tak tady jsem zaslechl od pamětníků starých, od paní Sutaničova, že tady bývala ještě začátkem 50. let jakási pouť, že jsem šlo procesy v červenci, snad na paní Marii Luckou, nebo na Luckou. Lucká je 11. února. Tak ne, tak Karmelská je 16.7. Tak Karmelskou. Na Karmelskou. Tak jsem byl, ale to nemám ověření, že jsem to neměl napsaný, to mám z paměti. Byla za komunistů, za Němců a komunistů taká chátrala, tak se nakonec po převratu koncem 90. let rozhodlo, že ji upraví, tak ji opravit do této podoby. Jako ten zvon se vyčistil a tak dále. A v roce 2012 po těch všech možných úprav byla nově vysvěcena. Je vybavena tak jako každá církevní budova měla nějak symbolizovat, byla zasvěcena. Tak tady je vybavena takovou vzadu taková deska. Pan Starý se jmenoval, co to dělá ten váš. Vlastně Starýho deska, komplikovaná, úctyhodná. A Ivan, ten příslušník, tam zachytil těch 14 pomocníků a zvolil alternativu nikoliv vymalovávat je jednotlivě. To by byla fantastická, taková žalobní podobná, ale o nikom se neměl vlastně vypadá, je to takový všelijaký. A ta historie jejich je dost taková komplikovaná, tak zvolil velmi správně přístup, že ty 14 pomocníků tam zachytil pomocí symboliky, pomocí atributů. Každý svatý má nějaký předmět, podle kterého se dá poznat. Tak ty atributy tam tedy metálu křížem do těch desek zasadil a autorsky tedy vybavil tu kapli tady těmi obrazy. Což myslím je dobré řešení a tak jako vyhovuje jak církvi, tak turistům, se všechno může vymyslet. Těch 14 pomocníků, ještě snad možná takové, to bych asi nevykládal, kdyby to bylo víc lidí, ale takový jako, teď poslouchej, to je pro